Adame, přerušili jsme sérii pro her. Cítíš úlevu? Obrovskou, myslím si, že celý tým se hrozně ulevil. Že konečně to vyšlo ještě před domácím zápasem, což je hrozně fajn a snad se z toho odrazíme. V první třetině bylo hodně vyloučených na obou stranách. Jak je to pro brankáře přepínat z modu přesilovka do modu oslabení? Tak ono snad dvakrát tam bylo, že ty přesilovky oslabení byly ve stejný čas, že vlastně se to vykrátilo, že to bylo 4-4, takže to bylo v pohodě víceméně, pak samozřejmě ještě tam byly nějaký to, ale dneska jsme na ty přesilovky vlastně skvěle bránili, teda oslabení, tak jsme skvěle bránili, takže to bylo super. Na začátku druhého gestí nás Verba přehrávala a na tlak jsme odpověděli dvěma brankami. Byl to klíčový moment v zápase? Myslím si, že ty branky byly hrozně důležité v tu chvíli a bylo by fajn, že jsme nepolevili, že jsme vlastně furt se snažili vytvářet nějaký tlak a snažili jsme se takhle držet celý zápas, což si myslím, že vyšlo a bylo to super. Měl se tam hodně důležitých zápasů, například se vychytal střelu hlavy z bezprostřední blízkosti. Neroste brankáři po takových zákrocích sebedůvěra? Jo, určitě, potěší to. Každý takovýhle těžší zákrok je takový na zvednutí z toho sebevědomí, takže určitě to tam potěšilo. Bylo to takový i nahoru dolů, že vlastně chvíli nic neměli, pak najednou menší závar, víc střel za sebou, takže tady to je fajn, když se můžu takhle povyskočit to. Litvínov je v tabulce na předních příčkách, ale na soupeřově ledě mu to moc nejde. Brali jste tuto statistiku v potaz? Asi ne, tuhle přímo, spíš jsme věděli, že poslední dobou se jim úplně nedaří, poslední pár zápasů neměli úplně výborných, takže jsme věděli, že máme velkou šanci je zaskočit, vlítli jsme od začátku a to si myslím, že bylo klíčový. Zapsal si první čisté konto v sezóně, jak moc je pro tebe cené? Tak to je taková jenom třešnička na dortu, samozřejmě potěší to, zlepší to čísla, ale není to gro toho zápasu, důležité jsou ty tři body a to jsou nejdůležitější tady v tuhle chvíli. Po více než měsíci jsme vyhráli, jak jsi užil děkovačku po zápase? Superová, fanoušci hrozně fandili a budu rád celé to a bylo to úžasné.